ukázkový výstup, kluci, ať mám co natáčet. Cvak, cvak, cvak. Vycvakni to od sebe. Rameno si rozcvakni jedno. Výborně. To je ono. Ten kluk ví, co dělá. Počkej, počkej. A hop. Výborně. Počkej. Dobrý. No teďka. Málo mám hromadě založit. Jdu do 4 metrů a střelím na ně. Nedokážu. Byl tam jeden žralok. Jede tam, jo, jede. A s ním jsem letěl dolů, kurva, s tím. Ze sporu mu to pomož. Počkej, počkej, počkej. To se zapírá, ta dvoumetrovka. Jak příště, ne? Každý ponor. Připrav se. A teď. No, výborně.